dívka, ta hadrová panenka, je vedle Anny Kariny nula. Laurita se prostě rozhodla provdat se za Turka Davida. Nakonec ta naše bláznivá holka přece jenom dostala rozum. Vážně, Koromoto? To se mi nechce věřit, že by si chtěla toho chlapa vzít. No jistě, ten chlap je pro ně moc starý. No dobrá, dobrá, je starý, ale to všecko jí vyhovuje a taky ona si přece nemůže teďko vybírat s dítětem na cestě. Musí koukat, aby jí s dítětem někdo pomohl, nic víc. Nemá na vybranou. Takže podle tebe se Laurita svobodně rozhodla pro toho chlapa Turka Davida? Jasně, v kartách mi to vychází už léta. A kdy se berou? No víte, já myslím, že teď už jsou víc než jenom snoubenci, protože zítra vyrážejí do země, odkud Turek pochází. A chystají se tam žít na pořád? Vůbec bych se nedivila, protože prej slyšela jsem, že prej Turkovi patří snad polovina jeho země a já tomu věřím, protože prostě bude bohatý. No ano. Dobrý den. Pojďte, doktore, pojďte. Jak se máte, dobře? No tak jenom pojďte, pojďte, promluvíme si uvnitř a promluvíme si v klidu. Ženský, myslíte si, že je to pravda? No, já tomu nevěřím. Víte přece, že Koromoto si ráda vymýšlím. Poslyšte, vy si myslíte, že Laurita by byla schopná vzít si ze dne na den toho chlapa? No tohle je tedy moc divný. Kromě toho, jí se ten chlap nikdy nelíbil. Řeknu vám, co si o tom myslím. Myslím, že to bylo domluvený. Víte, posledně si to vyžádali okolnosti, ale dnes je to opravdu velmi vážné. A jenom vy to můžete vyřešit. Zdá se mi, že to bude nejspíš něco výjimečně důležitýho. Posaďte se, udělejte si pohodlí, sedněte si sem na pohovku. No. No tak dobře, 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 tak to vyklopte, o co se jedná. A jasně, jasně se dohodnem, my dva se dohodnem jako podnikatel s podnikatelem. Správně, můj syn Alejandro sem přijede, protože chce mluvit s vaší vnučkou. O, vždyť váš syn je někde hodně daleko, ne? Ano, ale přijede na 2-3 dny. A já bych potřeboval, abyste jakýmkoliv způsobem zabránila, aby se sešli. Nestarejte se. Ty dva hlupáci se určitě neuvidějí. Dobrá. Ale musím mít jistotu, chápete? Protože jestli se ti dva náhodou sejdou, přijdu a budete mi muset vrátit peníze. Rozumíte mi? Máme v tom obchodě jasno. Jasný jako den. Zaručuju se vám, že váš syn už nikdy Lauritu neuvidí. Nikdy už hadrovou panenku neuvidí. Podívejte se, až sem váš syn strčí nos, tak ona tady už nikde nebude. A já vám řeknu, že, no, zkrátka, že zdrhla s tím nábytkářem, no, s tím chlapikem, co jí tolik uháněl. A že odjeli do ciziny a že mi dokonce nechala dopis na rozloučenou. Cože? Dopis a sakra. No víte, s tím dopisem na rozloučenou bych vám mohl pomoci. A jak to uděláte? Jak získáte dopis od Laurity? Nebo jste kouzelník? Dá se to tak říct. Ale ujišťuji vás, paní, že ten dopis budete mít a mému synovi ho ukážete. Souhlasíte s tím? Oh, jasně, jasně, náš obchod jde skvěle, takže klid, jenom klid, klidně si jděte za svýma záležitostma. A nebojte se, já se o všecko postarám. A nashledanou. Nashledanou. Penízky, penízky, je to tady, je to tady. Konečně ses mi vyplatila. No, takže? Tak ta ženská se postará o to, aby přesvědčila Alejandra, až přijede s hadrovou panenkou, že ta holka nechce, že odjela s nějakým Turkem, obchodníkem. Ano, ale uvědom si jedno, Luisi Felipe, Alejandro není žádný hlupák.
Víš, nevím, ale nebude to té paní, no, zkrátka věřit. Na té žebračce bude trvat. To vím, proto jsem nařídil napsat takový dopis, kde ona se s tou paní loučí a píše, že si bude brát toho dotyčného obchodníka, který už dlouhou dobu uhání a o kterém už Alex určitě slyšel. Tati, myslím, že bychom měli být trochu ostražitější, protože... Je vidět, že Alejandro je do té dívky velmi zamilovaný a nevíme, jak tuhle zprávu přijme. Takovéhle milostné trápení brzy přejde, protože Alejandro se musí vrátit do New Yorku. Ale víš, kdo mi dělá starosti? Adriana Zlato. Ano, ale zkrátka a dobře, v těchto pár dnech je třeba zabránit, aby se viděli a měli čas si o tom všem promluvit. Víš, ona by mu mohla něco říci, ne? A ty, Sergio, nesmíš se od svého bratra hnout ani na okamžik. To je problém, ten Alejandro, bože můj, to je problém. Sergio, už jsi zjistil, kde měli tu svatbu? Tati, už jsem ti říkal, že to ještě nevím. Chtěl bych tě nenávidět za bolest, kterou cítím, Laurito. Proč jsi mě přestala mít ráda? Proč jsi mě přestala milovat tak brzy a bez slova vysvětlení? Chtěl bych tě nenávidět. Ale nemůžu, protože přes všechno, co se stalo, tě stále miluju. A všem lžu. Sám sobě lžu, že za tebou jedu, abych vykřičel své opovržení. Ale je to proto, abych vykřičel, jak moc tě miluju. Abych tě požádal. Poprosil, aby ty jsi milovala mě. Nemůžu bez tebe žít, Laurito. Nemůžu, lásko moje. Miluju tě až moc. Takže, dobrou chuť, lásko. Nejsem vaše láska. A jestli mi ještě budete říkat lásko, vyškrábu vám oči. Tak dobře. Dobrou chuť, Laurito. Co pak je? Něco se ti tu nelíbí? Ano. Vy. Laurito, prosím tě, tohle mi nedělej. Yes, ano. Nebudu křičet. Nebudu utíkat. A taky nemám v úmyslu jíst to, co mi dáte vy. To všechno dělám pro tebe. Aby ses do mě zamilovala, abych tě potěšil. Abys byla šťastná. To je právě ten omyl. Vy si myslíte, že mě tímhle děláte šťastnou, ale tak to není, víte? Moje štěstí je hodně daleko od vás, pane Turku. Možná, že kdyby ses trochu snažila. Ne, vždyť vy to kazíte od začátku, jasný? Ale jak si myslíte, že se já do vás někdy zamiluju, když mě to budete držet takhle zavřenou? Podívejte, jediný, čeho dosáhnete, je, že onemocním, že umřu. Protože dokud budu tady, nemíním nic jíst ani nic pít. Toho se nebojím, protože tu dlouho nezůstaneš. Ne? Tak to znamená, že mě necháte jít, že mě propustíte, pane Turku? No, přesně tohle ne. Ano, půjdeš odsud, ale pojedeš se mnou do mé země. Co? Vy mě chcete odvíst do svý země? Ano. Tam nám bude líp, všichni mě tam mají rádi a váží si mě.
Budeme si žít jako králové. A vy si myslíte, že půjdu jen tak, jako by se nic nedělo? Je vidět, jak málo mě znáte. Ovšem, ty mě taky neznáš. Abych získal tvoji lásku, Laurito, aby se stala mou ženou, jsem schopný čehokoliv. Kromě toho, že bych tě nutil násilím. Ale já s vámi nemíním někam jezdit a už vůbec ne dobrovolně. Podívejte, pane Turku, abyste mě z téhle země někdy dostal, musela bych být v bezvědomí, musel byste mě svázat a hodit do pytle, slyšíte? To nebude třeba, uvědom si, že mám spoustu peněz. A z peněz jde přece všechno. Ale lásku člověka si nekoupíte. Já si tě získám, Laurito. Ty se do mě zamiluješ a po dobrém. Až si uvědomíš, jak silnou lásku k tobě cítím, budeš mě milovat, uvidíš. Víte, je mi vás opravdu líto. Protože musí být smutný zamilovat se do někoho, kdo prostě necítí totéž. Ale pravda je jen jedna, pane Turku. Já vás nemiluju. A je jedno, jak velkou lásku cítíte vy ke mně, tady. Prostě mimo mě, ať děláte, co děláte, až ke mně se nikdy nedostane. Tady máš polívku, Jolando. Dneska večer ti dám já. Teda dneska večer a všechny další večery, co přijdou, protože Laurita, víš, vzala nohy na ramena. Tak jes. No tak co se děje?